Pozdravujeme všetkých fanúšikov motorsportu a F1, zvlášť je tu Ice King Debriefing po veľkej cene Azerbajdžanu. A my sa vám hlásime priamo z Baku, ako môžete vidieť a počuť. Zdravíme všetkých našich priazňovcov, formulových fanatíkov, divákov Nova Sportu. Ja som Števo Ajzele a Jozef Král vedľa mňa. Ahoj. Je tu už pomerne pokročilá hodina, ale cítime taký vibe v tom meste, ale zase nemám pocit, že by tu teraz pred 4 hodinami skončila veľká cena. Baku je veľmi svojská destinácia. Mám taký pocit, že Pepu si úplne nezískala, ale nie sme tu kvôli tomu. Budeme hodnotiť, analyzovať to, čo sa dialo na trati. A nebolo toho málo, ale mňa strašne bavilo to napätie, ktoré tam bolo, dalo by sa povedať, počas celých pretekov. Bylo to až překvapující, že vlastně ty závody se rozjeli v takovým až zvláštním klidu. Velmi pomalý tempo, velmi takový jako vlažný přístup ze strany těch pilotů. Oni se vlastně rozkoukávali, protože i přesto, že jsme toho najezdili relativně hodně, tak pokaždé za jiných podmínek. Tam bylo cítit ten strach o ty pneumatiky, jak to teda bude, kolik těch pitstopů bude. A prvních 5 kol nebo 4 kola byly velmi vlažné. No ale pak se najednou to tempo začalo brutálně stupňovat a začalo se zrychlovat. No a tím začalo najednou takový napnelismus, i když tady po nás zase někdo střílí. A začalo se to všechno pěkně tak jako dramatizovat, no, až do konce. Okrem toho, už jste to aj vy zachytili, internetom sa šíria špekulácie o flexibilite McLarenu, ale pozor, nie predného krídla, ale zadného krídla. Možno až DRS klapky. Dostaneme sa k tomu, aj k tým kontroverziám, lebo naozaj bolo čo hodnotiť. A hlavne máme nového lídra v pohári konštruktérov, McLaren, po 10 rokoch. Dejú sa veľké veci. Vyzerá to tak, že Red Bull možno aj hodil uterák. Dva veľké vraky sa presúvajú do Singapuru. Ale ten víťaz, mama Oscara Piastriho, asi bude musieť odložiť zajtrajší Pilates. Bola konečne pri tom a hneď sa do toho pustíme. Poďme ale z vesela, poďme na top meme víkendu. Tak Franco Colapinto sa vtelil do Juana Manuela Fangia a získal pre Williams 4 body vo svojej druhej veľkej cene. Fantastický výsledok naozaj a prejaví sa to aj na našich známkach. Tá naháňačka, ktorá bola medzi Piastrim a Leclercom, meme dokonale. Ako vzadu proste obrovský výbuch medzi Sainzom a Perezom. No, aj komisári mali čo robiť. George Russell, hyena štýl, opäť nesklamal. Ale bol tam, bol nachystaný, inokedy mu to nevyšlo. Pódium, sranda, že vôbec sa o ňom nehovorí, ale ďalšie pódium, už 14. v kariére. Papaya rules, priatelia. Nemali sme to tu 2 týždne, ale ja neviem. McLarene, pozri sa na mňa. Lando, ja už som tímová jednotka, ako keby hovoril Oscar. Páčili sa mi tie krásne naháňačky. Klobúk dole pred Alexom Albonom, ako dokázal udržať prenasledovateľov. Pre Williams obrovská, úžasná odmena, aj keď teda Logan Sargeant si to asi úplne nemyslí. V podstate za 1,5 roka získal jeden jediný bod a dnes Franco Colapinto získal pri druhej veľkej cene rovno 4. Takže klobučík dole opäť raz pred Argentínčanom už po vynikajúcej kvalifikácii. No a Checo Pérez. Ako zhodnotiť jeho závod? Trápili sme sa pri známkovaní. To v bonusovej časti uvidíte, pretože na jednej strane Pérez je späť, pódium blízko, dokonca druhá priečka, nakoniec opäť ďalšia obrovská škoda naozaj, aj čo sa týka rozpočtového stropu. Takže na udalosti celkom naozaj napínavé, čo teba tak rozosmialo, zaujalo z toho celého. Tak samozrejme ten Sargeant respektíve. Ja som to hrozne psal Colapintovi, aby opravdu ty body nazbíral a to, jak veľmi dobře jezdí ve srovnání vlastně s Alexem Albonem, který dokázal porazit i v kvalifikaci. To je pro mě, musím říct, jako velmi překvapující. A k tomu ještě, asi když už jsme u těch nováčků, tak samozřejmě Oli Berman, který vlastně dokázal porazit i Matadora Nika Hülkenberga, tak to je taky druhý obrovský překvapení tomu všemu. Za tuhle sezonu jel vlastně 2 závody, jeden za Ferrari a jeden za tým Haas, ale v obou dokázal bodovat, takže wow, fakt jako mega výkony od obou nováčků. To bylo velmi příjemné překvapení.
A mal som strašne hlbokú myšlienku na jazyku a samozrejme... Spadla z balkónu. že som zabudol, ale počkaj, nelovím ju. Počkaj, ja ju nájdem. Asi nie. Poprosím, poďme radšej na trojslovné hodnotenia. No a v sekcii komentárov je celkom husto. Diana Drahutová, Mexičanová hlúpa chyba. Kentaur, to čo ubránil? Maestro Venca, Piastri, budoucí šampión. Výborné. Michal Ondrejka, prišiel, predbehol, zvíťazil. Carlos obeťou Pereza. Skuderia Ferrari fanúšikovia píšu, Pérez sa zbláznil. No, nejak priostrujete. Tomáš Vrbia, predposledné kolo pobavilo. Dado, Pérez nevie šoférovať. Do tanga treba zase vždy dvoch. A nebudem predbiehať, ale komisári vlastne povedali, že racing incident, ale ťažko, no. Max je stratený. Gerčák Milan. Ale on sa k tomu titulu doplazí, ako napísal jeden z vás počas víkendu. Čepko Macej a Williams na bodoch, veľa lajkov. Tomáš Debnár vyvažuje tému, píše, že Sainz je amatér. Andy Ajcejová, Norrisova stíhacia jazda. A máme tu ešte, pomôže Lando Oscarovi? Pýta sa Martin Doležal. Se to rýchle otáčí, co? Čo? Wow, počúvaj, to čo máme toto my za sezónu? To je fenomenálne, to je úžasné a vážme si to. A poďme rýchlo k rubrike Driver of the Day. Myslím, že jednoznačná záležitosť a budem predbiehať, ale Oscarovi sme dali 10. Kvalifikácii stratil 3 desatiny, bol v prvom rade, ale ja som to povedal v prenose, takto jazdí budúci šampión. Ja som mal úplne pred očami Verstappena, jeho debut v Red Bulle v Španielsku, ako udržal Raikkonena. Úplne som mal pred očami Leclerca v Monze, ako udržal za sebou dravého, možno aj rýchlejšieho Lewisa Hamiltona. Ten Piastri na super ťažkej trati neurobil jednu chybičku, dal prekvapujúci manéver, 10 z 10. Ja som nadšený, wow. Jednoznačne. To, co předvedl, a hlavne, co pak o tom, co předvedl vlastne na té trati, takhle si řeknete, no jo, tak jel prostě rychle, ale s jakým ledovým klidem on to zvládl, ale prostě dokázal opravdu jakoukoliv situaci vyřešit a vlastně i to samotné předjíždění, potom to bránění, prostě on tam neměl vlastně žádnou, jak se říká, tu krizovku. Jsme ho viděli zadriftovat, ale jako i Leclerc za ním pěkně vlál. Blízko můru, ale neprebrzdil to. No, je to tak. Byly tam sice asi dvě otření i o zeď, ale vlastně to byl naprosto perfektní závod. Já jsem... Beze slov. Já jsem bez slov, lebo to jsou také ty navonok nenápadné výkony. Víš, že to nie je, že by preklúčkoval se cez 10 jazdcov, ale na Piastrim strašne vidieť tie pokroky. Ty si to povedal v prenose, že opäť minulý, predminulý závod trápil sa v poslednom stinte s údržbou pneumatík. Teraz bol na trati, kde sa dalo predbiehať. Hovoríme o veľmi silnej psychike. Že ten Mark Webber tým otcovským spôsobom, ako vlastne chodí po tom pedoku, hospitality, do garáže, ako tam pôsobí, ako drží tú ochranu ruku, že ja by som toho Webbera tam chcel pri sebe mať. A myslím si, že obrovský, strašný a nepríjemný bolehlav čaká McLaren. A prišiel oveľa skôr, ako som ho asi aj čakal. No, je vôbec otázka, jestli to tak ale bude, protože to, co předvádí Piastri, a hlavně on sám to říkal, že když se na to podíváte, tak 4 měsíce zpátky já bych nedokázal takhle závodit. Já bych nedokázal předvíst takovýhle výkon, ale to jsou právě ty extrémně cenné zkušenosti a to, jak on z nich dokáže vlastně se poučit a posouvat se vpřed. A to je zásadní věc, která opravdu funguje a v podstatě je otázka, jestli ten bolehlav přijde. Já trošku narážím na to, že se taky může stát, protože když se dneska podíváme na oba dva piloty McLarenu, ať už na Landa, anebo právě na Oscara, ale především na Landa, Lando nevypadá psychicky v
pohodě, on není v klidu, on naopak je pod brutálním tlakem a taky se může stát to, že vlastně Oscar bude jezdit už do konce sezóny lépe jako on a to je něco, co by samozřejmě byla velká divočina, možná o fous lepší pro McLaren z toho pohledu, že by to nemuseli manažovat, ale co ten boj o titul, sakra, teď Lando ho má, nevím, jestli úplně na dosah ruky, ale mohl by se o to pokusit, ale tím stylem, jakým to teďka asi se dá říct, kombinaci Lando Norris a McLaren nejde, je fakt jako, já bych řekl, až fópa. Viděli jsme záber z 20. kola, ako Leclerc sám to priznal, on nečakal, že Piastri pustí tam tú brzdu. To je obrovské prefackanie pre Charlesa Leclerca a všetci sme, predpokladám, že aj vy tak nejak cítite, ale však Leclerc má to tempo, že on to musí nejako zvládnuť a napokon ho nemal a to bol ten smrtniací inštinkt, ktorý proste šampióni musia mať a je to krásne, ako sa nám prelínajú jednak tie generácie. Oscar je ten fakt, že najmladšia generácia, Leclerc už proste tých 5-6 sezón tam je, do toho starí mazáci, ale poďme zabrdnúť teda do osieho hniezda, pretože máme niekoľko fotografií, niekoľko screenshotov a som presvedčený o tom, že sa to preniesie až do Singapuru. Vieme vám povedať, ale nikomu to nehovorte, že Ferrari aj Red Bull už vyrábajú flexibilné predné krídla. Čakali len na ten verdikt, ktorý prišiel po Monze, kedy reportovali FIA a FIA povedala, že McLaren a Mercedes, ich predné krídla sú v poriadku a v súlade s pravidlami, takže všetci ich budú teraz rýchlo vyrábať, ale pozor. Kamera si všimla zadné krídlo. Zadné krídlo McLarenu a poďme po fyzike a teraz veľmi rád by som to zdôraznil a počiarkol, že my dvaja nejdeme hľadať senzácie. Budeme sa snažiť túto debatu naozaj, nejdeme zbierať lajky, ale skúsme popísať, čo sa tam asi deje a či to je naozaj reálny benefit, že ten ohyb sa tam zdvíha na zadnom krídle. Tady práve vidíte v tom kroužku, jak je to vlastne zdôraznený, že tá lopatka, ktorá funguje samozrejme i ako DRS, ona sa otevírá, ona sa pohybuje a je to vlastne tá klapka, ktorá sa zvedne nahoru. Vlastne dá sa říct, u toho rúšku, ktorý na tý spodní foce je trošku odchlípnutý, tak pokud aktivujete DRS, celé sa to zvedne. Když ho vypnete, tak to vypadá presne ako v podstate na tý horní foce s tým rozdílem, že McLaren, a tohle je samozrejme srovnání křídel McLarenu, tak právě v tom kraji vlastně se vytváří takové umělé DRS, dejme tomu, aniž byste ho aktivoval. Samozřejmě, teď je otázka, jak moc velký vliv to má, protože je to slušná finta. Je to slušná finta z toho důvodu, že vy vlastně měříte především ohýbání celého toho křídla dopředu dozadu na těch bočních nosnicích a potom prohýbání toho main plateu, to znamená toho hlavního křídla, toho spodku toho křídla. To je další měření. A třetí měření je právě prohýbání té vrchní lopatky, kde právě tady vlevo vidíme fintu, kterou udělal McLaren a oni odchlipují trošku ten růžek vlastně. Na základě toho zatížení ten roh udělá pink a trošku se otevře. Tím pádem tou škvírou proudí víc vzduchu a když tam proudí víc vzduchu, ten vzduch vlastně, který projde skrz to křídlo, tak odtrhne ten vzduch, který by měl kopírovat to křídlo až nahoru. Takže v ten moment ono to odstřelí a vlastně vy získáváte výhodu. Koukali jsme na to trošku i víc do hloubky. Reálně v Baku ta výhoda při zavřeném křídle byla 1 km. 1 km hodině. Nevím, jestli je to úplně prokazatelný, protože samozřejmě jedna věc je aerodynamika jako taková. To znamená nastavení toho křídla, jestli máte větší nebo menší křídla. Druhá věc, motorový mód. Třetí věc, jestli jedete za někým nebo nejedete, jak zrovna fouká. Je to hodně tenký led, kde samozřejmě tady právě při tom srovnání vidíme ten rozdíl. Objektivně tam je. To, že sa vrchná lopatka zakláňa, je fyzika. Áno. Ide naozaj o to vyklopenie na bokoch, ktoré myslíš si, že môže byť aj neumyselné? Lebo musia odľahčovať a vieme, že odľahčujú aj zadné krídla a často tam klepotali. Pardon, no v zásade jde o to, že i kdyby to bolo neumyslný, tak svým způsobem to vlastne simuluje tu DRS a oni si môžou říci, že my sme neumyslně došli na něco, co funguje. Potenciálně by to tak mohlo být, protože není to něco, co by dělalo problém, vlastně destabilizovalo záď nebo nějakým způsobem jako ovlivňovalo negativně to proudění vzduchu, ba naopak. Ale když na to koukám jako reálně,
tak zas tak velký přínos to zadní křídlo nemá. To vám vlastně dělá především přítlak právě v nájezdech do zatáček a tak. S čím se samozřejmě nejvíc laboruje, je to přední křídlo, který to hodně ovlivňuje. To zadní křídlo by se muselo vlastně to, co tady i v konečné fázi vidíme, že vlastně, když se podíváte na ten nápis na spodní fotce, tak toho partnera přečtete úplně v pohodě celý. Když se podíváte na ten vrchní nápis, tak ho nepřečtete úplně ideálně, protože celý to křídlo, ono vlastně udělá takovou fintu, že ono se tak jako zakloní. Celý vlastně tím tlakem, tak se ohýbá dozadu. Ale to je něco, co FIA kontroluje. A to je ale alfa omega vlastně celého toho aerodynamického problému, že pokud byste měli možnost zaklánět to křídlo víc dozadu, ještě víc, než co tam vidíme, OK. Pokud je to pouze ta vrchní lopatka, která vlastně tam ještě ani neohýbá se úplně celá, ale ohýbá jenom ty hrany, to jsou mikro detaily, které samozřejmě ale ve Formule 1 dělají rozdíl. Tady si myslím, jako, že to je zase takový horký téma, který pravděpodobně za 2-3 závody zase vyšumí. To je doposavat, vemte si to, doposavat jsme neměli jediný, za celou historii Formule 1 možná, jsme neměli jediný trest za flexibilní křídla. A to je podle mě taková ta nejdůležitější odpověď na tu situaci, ve které jsme. Robo Kušnirík, logicky náš Ice King pilot, se pýta, že či by mohl být McLaren diskvalifikovaný za flexibilné zadné krídlo. Možné je všetko, ale už by sme asi o tom vedeli. A hlavně netreba zabúdať na to, že fyzika nepustí. Všetko je flexibilné. Svojím spôsobom sú tam limity, lenže FIA to meria statickými testami. A už oficiálne potvrdila FIA, že tie testy bude meniť, bude ich pritvrdzovať, ale až od novej sezóny. Čo je inak veľmi vtipné, lebo napríklad 2021, tam sa veselo menili tie kritériá a toto Wolf posielal veľa e-mailov a Red Bull na to šťastí doplatil. Predpokladám, že teraz to nechajú a opäť bude tá reverzia, že tak aj vy si to skonštruujte, tak máte ešte nejaké peňažky v rozpočtovom strope. Za mňa popravde mám pocit, že v konečné fázi to křídlo stejně musí být odsouhlasený vlastně FIA. Když ho tam ty týmy nasazují, nenasazují něco, co by neměli prověřený. Takže věděli to, pravděpodobně to nahlásili těm komisařům, oni si to zkontrolovali a proto ho nasadili. Takže ano, potenciál tam je, že by mohli být diskvalifikovaní, ale byli by velmi naivní v současné době, že by si to nechali už předem vlastně neschválit, že by to tam odevzdali nebo spíš neodevzdali a čekali by na ten verdikt z toho závodu. To podle mě dneska už se velmi málo kdy stává, pokud se pouštíte na takovou tu, jak se říká, tenkou plochu ratu do té šedé zóny. Ak ten benefit byl 1 až 3 km za hodinu, ako som zatiaľ čítal, rozhodujú v dnešnom svete mikrodetaily. A napríklad pri tej defenzíve Piastriho to možno bolo o tie 3 km za hodinu, samozrejme na tej vzdialenosti, ktoré Leclercovi chýbali. Ale to už sa nikdy nedozvieme. Sami sme zvedaví, čo z tejto témy bude. Netreba hneď nabehnúť na nejaké predčasné závery, ale možno naozaj tá šikovnosť, ktorá v inžinierských hlavách McLarenu je, počnúc s predným krídlom, kde to úplne značné, tak sa presunula aj do zadného. A každý hľadá v šedej zóne, to je Formula 1. Ale hlavne je to dobrá známka toho, že konečne vyřešili všechny problémy, pretože pokud máte čas vymýšlet takovýhle, řeknu s prominutím téměř blbinky, tak to znamená, že ste spokojení s tým, že ten základní balík veľmi dobře funguje. A teď už jenom ladíte ty mikrodetaily tady, tamhle a zkoušíte vymyslet něco v těch šedých zónách. Neřešíte problém a to je nejdůležitější v tuhle chvíli. Pojďme se pozrieť, ako vyzerá pohár konštruktérov s novým lídrom McLaren po 10 rokoch. Fakt to je 10 rokov? Strašný. To musí byť viac. 2014 už bol Mercedes, no možno 2012, no celá večnosť, skrátim to a hneď je z toho 20-bodový náskok. Helmut Marko po závode povedal, že či teda vzdávajú boj o pohár konštruktérov a on povedal, že ak mám byť úprimný, tak áno, aj keď teda chystáme nejaké vylepšenia do Austinu. Na druhé očko môžeme sa pozrieť súboj medzi jednotlivcami, kde Lando Norris dnes po... Bolo to tak, ako sme sa bavili včera v tom privátnom livestreame, že Lando musí predviesť výnimočný bojovný výkon. Bol tam zaseknutý podľa mňa tretinu veľkej ceny, ale ten rezultát na papieri z 15. na 4., inak zober si to, že Gasly diskvalifikovaný, lebo kvalifikoval sa 17, Hamilton išiel z pitlane. On si ešte pred závodom polepšil dve pozície a v samom závere sa zrazil Sainz s Perezom. Takže to šťastie, ktorému chýbalo možno
v sobotu pri tej kvalifikácii aspoň takto bolo odmenené, plus najrýchlejšie kolo. Verstappen nedokázal zareagovať, takže stiahol 4 body. Počítam dobre? Pozrime sa na šampionát aj samotných jazdcov. Malo by to byť 58 bodov, lenže priblížil sa Piastri. A priblížil sa trošku aj Leclerc. Inak Piastri má viac víťazstiev v F1 ako Norris. Ak samozrejme rátame šprint z Kataru, tak je to 3-2. A prichádza Singapur. A už sme spomínali, žiaľ, máme tie informácie, že Lando nie je v najlepšom rozpoložení. Piastri má momentum. A tie majstrovské šance asi samotného Landa Norrisa dostali celkom slušnú trhlinu. Je to otázka, protože se toho pravděpodobně může udít ještě relativně hodně. Každopádně je tam cítit taková, já bych téměř řekla, že zoufalost právě v podání Maxe Verstappena, jim to auto prostě nefunguje. A i na trati, kde vlastně je to vtipný a najednou Checo Pérez se nám vrátil do hry, tak stejně i přesto přes všechno se dá říct, že byste na to koukali a říkali si, no jo, no tak Max taky pojede rychle. Ne, prostě mu nevyhovuje to auto vůbec a to je dost velký trápení. A trošku nám to nahrává i ty myšlence, že tyho vyhraje vůbec nějaký závod až do konce roku, protože ty tratě budou složitý. A ta výkonnost, respektive bych řekl spíš ta pohoda až nepohoda u Maxe Verstappena je v tuhle chvíli fakt jako velká. No. Inak trošku jsem se usměl, lebo Karolina nakrúca behind the scenes. Inak super rozhovory so Jacquesem Villeneuvem, s Ralfom Schumacherom a Karolina mu to tam dala. Čo si myslíš, Ralf? Mick má šancu v Audi? Uvidíte v ďalšom štúdiu na Nova Sport 5, nebudeme prezrádzať pred samotným Singapurom. Takže situácia v pohári konštruktérov aj medzi jazdcami, nebol tam taký veľký posun, konštruktéry vyzerajú byť veľmi, veľmi zaujímaví a Verstappen naozaj k tomu titulu sa možno doplazí, na to sa história pýtať nebude, opäť v strede pola sa to, v strede pola rátam tých prenasledovateľov, za ním sa to riadne dohnalo. Poďme teraz ale aj k Leclercovi. Lebo po spanilej magickej jazde v Monze, myslím si, že dnes je to celkom solidné sklamanie a zároveň Ferrari si bolo... Nebolo si Ferrari až príliš seba isté? Jednoznačne. Myslím si, že nejenom Ferrari, ale vlastne i samotný Charles, i přesto, že s tým plácnul v tom prvním tréninku, kde to trošku zaválnilo problémem, že by ho to mohlo trošku rozhodit po zbytek celého závodního víkendu. Dokázal se z toho klepat. Zajel naprosto fantastickou kvalifikaci. Víme, že on je prostě specialista na ty jedny rychlý kola. A to se mu podařilo, na jedno rychlý kolo to tam poskládat. Každopádně ten závod byl přesně ovlivněný tím, já bych řekl až téměř takovým tím namlsáním z Monzy, kde oni prostě jeli jinou strategii. Vypálili všem ostatním rybník právě z důvodu toho, že nikdo to nechtěl kopírovat, to jejich strategie. Vlastně oni tam vlastně svým způsobem tak zůstali, sami pro sebe, nebo dejme tomu Leclerc tam zůstal sám. Tady ale už všichni jeli stejnou strategii, jeli velmi podobně. A co si myslím, že byla taková relativně studená sprcha, byla pro ně to tempo, kdy Charles říká, hele, oni jsou strašně rychlí, oni jedou příliš rychle. A přesně to zavánilo tím, že to rozjedou příliš rychle a Leclerc si tam v pohodě bude jezdit dokola, přijde pit stop a všechno se vyřeší. Jenomže on nebyl. Piastri išiel okolo skôr do boxov, čiže mal na konci staršie pneumatiky, ale Leclerc odpadol skôr na samom konci. Počuli sme vo vysielačke McLarenu, že pôjdu plán B. Myslíš si, že Piastri, respektíve Leclerc, mali v pôvodnom pláne dva pit stopy? No na začiatku, když nahlásili práve ten plán B, tak si opravdu myslím, že jo. Protože tam to prostě bylo rozjetý takovým způsobem, takovým divným tempem, až jako děsivě rychlým tempem, že to vypadalo, že budou ty dva pitstopy. Jenomže, jak se to celý začalo najednou vyvíjet ten závod a ty kola ubývaly a ubývaly, tak to najednou začalo vypadat, že opravdu se to změní, až v určitý moment vlastně si říkáte, tyjo, teď mi vlastně už ani stavit, teď je 10, 11, půl dokonce, to už se nám vůbec nevyplatí. A to byl podle mě ten moment, kdy najednou oni si uvědomili, sakra, tak takhle rychlí nejsme. A právě to bylo to, jak tam prostě najednou Charles začal tlačit na pilu, snažil se rychle dostat, tak jako bych řekl, až jako pod tlakem před Oscara Piastriho, protože cítil, že mu to protýkáme mezi prsty a ono se to nepodařilo. No a najednou posledních několik kol se dostal do pozice, že už nemohl ani koukat dopředu, ba naopak, musel sledovat jenom zrcátka. A v koneční fázi velký štěstí pro Leclerca, že tam byla ta nehoda.
Poďme na to, poďme na to. Máme pripravené video priamo z našej komentátorskej kabíny. Vizualizujte, sledujte grimasy. Nádherný súboj! Nejakým zázrakom to Leclerc udržal pred Perezom a pomohol aj Carlosovi Sainzovi. A teraz pozor vo Ferrari. Teraz pozor vo Ferrari. Lepšia trakcia pre Checa Pereza. A bude to... Aj kolízia! Obrovská nehoda Sainza s Perezom! Ktorá pravdepodobne ukončí veľkú cenu Azerbajdžanu a dopraje šokujúce pódium pre Georgea Russella. Vy ste počuli ten Pepov výkrik? Bolo to aj v prenose. Fantastické. Ja som sa normálne neubránil tomu a pak som zakřičil a říkám, sakra, máme vlastne ty mikrofony zrovna z ten daný moment zapnutý a zařval som normálne. Ani ne, že bych křičil, vyložil som zařval. Ja som sa fakticky lek, proste, co sa to tam najednou stalo. Fantastické, fantastické a sám sa na to vždy teším. Lebo jednak na jednej strane tie emócie a už ako žijem tou formulou sú super a vždy sú to nejaké iné súboje. A všimli ste si, gesta sú furt rovnaké, ale Pepove grimasy, aj včerajšie kvalifikácie, jak sa bálo toho Leclerca. Potom pestička tam nechýbala. Dobre, a teraz vážne. A teraz na chvíľočku vážne, pretože celý tento trojsúboj, nádherný trojsúboj, ktorý ale blbo skončil, si môžeme rozdeliť do troch fáz. To znamená nájazd do prvej zákruty, kde sa Leclerc veľmi hranične tvrdo ubránil pred Perezom. Sainz cítil šancu, išli do druhej zákruty. Mám taký pocit, že tamto Sainz zobral trošku... No, mu to nezatočilo úplně. Trošku to tam vyhnalo ven k té bariéře, nemohl jít pořádně na plyn, tím pádem neměl dobrý výjezd a v ten moment najednou Perez chtěl využít tý šance a dostat se vedle něj. No a to, co následovalo na rovinke, já myslím, že dodnes, a bude se o tom diskutovat několik dní, kdo se do koho natlačil. Perez škriekal na Sainza, Sainz povedal, že vůbec tomu nerozumie, já jsem si šel svoju stopu, Čeko tam mal vlavo, kopu města. Komisári rozhodli, že racing incident, nebudú nikoho trestať, ale zároveň aj spomenuli, že Perez mohol urobiť viac, aby sa vyhol tejto kolízii. Skús nám to, Pepa, povedať z tvojho pohľadu. Navonok s onboardov sa zdalo, ako keby obaja držali volant rovno. Ale to mikro rozdiel v tom jakoby zatočení, nebo respektíve v tom, když jedete po rovince ve formuli, a konkrétně ve Formule 1, vy nezatáčíte ten volant nějak, že byste jeli jak prostě v osobním autě. Jsou to opravdu mikrorozdíly. Bylo vidět, jak prostě trošku se stáčí k té jedné straně, ale logicky ta trakce taky stáčí. Oba dva. Okay. Oni se začali stáčet, protože samozřejmě, a myslím si konkrétně, Carlos Sainz byl tlačený k tomuto stočit. Tady prostě na tom výjezdu vy se posouváte a podívejte se, v jaký pozici vlastně na té fotce byl Charles Leclerc. Uh-huh. Už byl uprostřed toho, uprostřed té dráhy. To je přirozený směr, protože ono to není vidět z těch fotek a pořádně to není ani vidět z toho videa, který vlastně nám režie ukazovala. To znamená, že automaticky vyjedete z té zatáčky, chviličku vedete podél čáry, ale potom už se přesouváte vlastně na ten vnitřek. No a to je něco, kde si myslím, že najednou právě u téhle fotky to hezky vidíte, že Sainz držel relativně dlouho ještě a nechával tam Perezovi prostor. A ba naopak Perez samozřejmě ví, že tady vidíte i vlastně vašem při tom pohledu vlevo, tak tam vidíte ty nečistoty, vidíte tam to listí. Ono prostě chtěl nahnat trošku do té za první delší stopy a za druhé do té špinavé stopy. Uh-huh. Průšvih je, že musíte vždycky brát v potaz oba dva. Za takovouhle chybu můžou reálně oba dva, protože jak Sainz mohl si říct dobře, tak Perez je prostě fakt jako odhodlaný a asi do mě nabourá, když pojedu doleva, nechám to rovně, ušpiním si gumy, pravděpodobně mě předjede. Horší varianta, že jo? A nebo Perez mohl říct, hele, dobrý, koukám vlevo, je tam hodně místa, posuneme se prostě po té ideální trajektorii, tak jak se jezdí a uvidíme, jak to dopadne na konci. Za mě rozhodně řešení celé situace. Průšvih je, že se potkali dva kohouti na jednom smetišti, ani jeden nechtěl uhnout a to bohužel jako úplně není cesta, když jezdíte 350 ve Formuli 1. No a tady by si z toho měli zjít oba dva po naučení, že tohle byla naprosto, řekl bych, úplně naprosto zbytečná chyba, která oba dva připravila o velmi dobrý výsledek, protože oba dva potenciálně mohli klidně skončit na druhém místě, jelikož Charles Leclerc před ním už neměl žádný zadní pneumatik. Zároveň aj Christian Horner bránil Čeka, hovoril s tým, že ak vidíme krajnicu po pravej ruke Sainza,
tak Sainz nešiel úplne rovno, ale zároveň komisári pripomenuli, že ani jeden z pilotov nejazdil nevyspytateľne, že tam nebol ten prudký pohyb. Trošku mi to pripomína kolíziu Weber-Vettel v Turecku 2010, kde tiež obaja vlastne rovný volant, tam sa cesta zužovala a kreška tiež nemala zhodou okolností, z toho bola. Je to podobný, navíc ještě k tomu, tady se podívejte právě na ten záběr, ono jim hodně svítilo slunce do obličeje a to je fakt jako nepříjemný aspekt, který si řeknete, no jo, tak to snad zvládnu, jenomže opravdu tady v Baku a zažili jsme si to na vlastní kůži, když jsme dělali ten track walk, když jsme si to ve čtvrtek tady tu trať procházeli, tak je to velmi nepříjemný, to slunce tady je velmi ostrý a ke konci toho závodu je velmi nízko. Takže v podstatě vy vyjedete ze zatáčky, do toho musíte koukat vlastně na ten displej před váma na tom volantu, říkat si ano, mám takovýhle stav baterie, tohle musíte správně řadit a do toho hlídat samozřejmě to okolí, kde vlastně vám do očí svítí brutální ostrý slunce. Takže i ten faktor toho sluníčka tam mohl zahrát svou roli. Každopádně i tak jako za mě racing incident, naprosto zbytečný racing incident a oba dva samozřejmě zpytujou svědomí, protože na tom oba dva měli nějakou svoji vlastní vinu. Pokud bych se na to měl podívat, řeknu takovým možná trošku, nevím, jak to úplně nazvat, jestli zaujatým nebo nezaujatým, ale takovým tím pragmatickým pohledem za mě ze 70% chyba Checa Pereze, který měl sakra povolit do toho prostoru, měl lepší výjezd, měl si to vypustit hezky doleva, bylo tam spousta místa a pravděpodobně stejně do další zatáčky i Sainz se předjel. Takže to byla za mě jako jeho chyba, ale pokud musí brát ty, přesně, ale musí brát ty pravidla, jak jsou napsaný a jak se na to koukáme, tím pádem vlastně racing incident ani jednoho se nedá potrestat. A podle komisárov ani jeden pilot nenesie prevažnú časť viny a ještě to prečítám. Je zrejme, že aj keď bol Sainz vpredu a mal právo zvoliť si svoju stopu, posunul sa smerom k monopostu, na ktorý má len obmedzený výhľad. Zároveň s tým Perezova línia prejazdu sa ničím nevymykala štandardu, no mohol spraviť viac preto, aby sa vyhol autu, na ktoré mal lepší výhľad, pretože Sainz bol objektívne vpredu. Nestáva sa tomu často s tým ako mesařema, že bych ako souhlasil, ale tentokrát sa dá říct, že jo. A medzi nimi mimochodom Johnny Herbert. Tak to je dobrý. Johnny je fajn. Áno, a nebol tam žiaden Angličan v súboji, takže to je tiež... Byli objektívni. Inak Adrian Newey ako v rozhovore povedal, že britské médiá celkom zaujaté, z časti zaujaté na Verstappena a takisto predtým na Vettela. Fú, OK, nečakal som to. Celkom zásadné vyhlásenie. Ale čo to znamená v realite? Ferrari prišlo kvantum bodov do pohára konštruktérov kvôli vypadnutiu Sainza. Išiel dobrú tú stíhačku, vlastne, Carlos, na konci. A Pérez, on vlastne v paralelnom vesmíre mohol preteky aj vyhrať, veľmi abstraktne. On bol zaseknutý dlho za Albonom, ale minimálne mohol byť druhý. To áno. A mohol sa nakopnúť, aj keď jeho výkon je veľkým povzbudením, pretože aj v kvalifikácii bol komfortný celý víkend, naozaj jeho dobrá trať potrebuje to teraz potvrdiť v Singapúre a naozaj sa asi potvrdzuje skutočnosť, že Verstappenovi sa darilo 10 veľkých cien skrotiť tú mrchu RB20 a zrazu sú tie problémy boli tak veľké, že už ani on to nedokázal a naopak Pérez sa vracia do hry. Nie? Ja asi nejsem jistý, že se vrací do hry. A ten maličký upgrade, ktorý Red Bull urobil, že... Ta podlaha určitě jim pomohla s tou nedotáčivostí, že konečně ji trošičku vyřešili, ale mám pocit, že Pérez vrátila do hry především tahle trať. Prostě Baku mu sedí historicky, to byl vlastně nejúspěšnější pilot tady. A na základě toho, on si tady věří, jsou prostě tratě, já to mám stejný třeba například z Abu Dhabi, když přijdu do Abu Dhabi, vůbec nevím, jak je to možný, ale prostě sednu, jedu a od druhého kola vím, že to bude dobrý a vždycky jsem tam vlastně byl na stupních vítězů. No vychlaďte mi to šampanské rovno, o chvíli jsem tu. Skoro tak to bylo. Normálně to jsou prostě tratě, kde nějak to na vás prostě tak jako dýchne ta atmosféra a všechno je správně. Otázka je, co se stane, až přijedeme do Singapuru. Pokud bych si měl teda jako nějak tak jako vsadit, i když si nerad sázím, tak... I přesto přeze všechno mám pocit, že Checo Pérez tam nebude rychlý. Určitě se přiblížili spolu s Maxem k sobě, ale to je spíš tím, že ne, že by Checo zrychloval, ale vlastně Max má velký problémy a oni je řeší spolu, čímž vlastně si, řeknu, trochu oslabují ten tým, ale jsou tam spolu, protože vlastně mají jeden stejný problém, který se nějak tak jako jim daří
nebo spíš nedaří, že jo, řešit společně a drží je to o trošičku vejš, ale nejsou na té absolutní špici. Prostě Max nedokáže extrahovat rychlost toho auta v tuhle chvíli. Zopakujem to, co si povedal. Max nedokáže extrahovat výkon toho auta. Niečo, čo sme 12 veľkých cien, nám už chýbali superlatívy. A vidíte, aj Super Max je iba človek a prichádza Singapur. Inak veľmi sa teším, lebo Helmut Marko povedal, že v Singapure by sa mala vyriešiť otázka Liama Lawsona. Vydržte, hovorilo sa o výkarbe, že máme ideu. Máme ideu. Tak držíme im, samozrejme. Palce inak Verstappen, sme dali 5-ku, známku z 10. Nič moc, nič moc. Situácia vo výkarbe sesterskom tiež biedna. Ricciardo pomerne neviditeľný ďalší víkend a Yuki Tsunoda ďalšia smola. Odstrelil ho tam Lance Stroll a ani sa to len nevyšetrovalo. Akože škandál, ale vyšetrovalo sa, keď po závode Verstappen a spolu s ním aj Hülkenberg, Gasly a Ocon predbiehali v dojazdovom kole a ale bol oficiálne ešte virtuálny safety car, inak celkom halus situácia a bolo z toho iba vlastne upozornenie. Čiže nie napomenutie, upozornenie, čiže ďakujeme, posielame kľúčenku, žiaden problém. Ešte na slovičko k Verstappenovi, k Red Bullu. Myslím si, že tento víkend bol podľa očakávania, alebo ho trošku upokojil, alebo ho zneistil, keďže Perez bol pred ním a opäť bolo tam veľa vysielačiek, aj v kvalde, aj v pretekoch veľmi nespokojnou, že on nič, necítil to auto. Já tam žádný sklidnění té situace nevidím a ani zhoršení. Prostě ten tým v tuhle chvíli pracuje s tím, co mají a vědí, že to není dobrý. A s tím pracuje i Max Verstappen. On hodně vyzrál a vlastně už do té vysílačky nekřičí a nenadává těm inženýrům, ale je tam cítit taková, nevím, jestli to nazvat zoufalost nebo trošku odevzdanost té situaci, protože on prostě s tím nic nezmůže. On říká, no kluci, teď mě to tady poskakuje, já to prostě neuřídím. Tady to prostě není dobrý, tady to není dobrý, teď to auto nezatáčí zase. A já si nedokážu jet rychlejc. Já prostě jdu na maximum, ale nedokážu to. Takže je to takový spíš konstatování toho faktu a vlastně čekání na zázrak. Čekání na to, až Red Bull přiveze díly, nový díly a doufám je díly, které budou fungovat, protože do té doby prostě Max to nedokáže odemknout, ten potenciál nedokáže rychle a je otázka, jestli tam ten potenciál v tom autě nadále je, protože všichni ostatní dělají kroky mílovými, vlastně dělají mílový kroky vpřed, dejme tomu, nebo minimálně optimalizují ten jejich balík a Red Bull řeší problém. Je to úplně vlastně sci-fi scénář, který nastává, protože jsme měli tady 3-4 týmy poslední dvě sezóny, které pořád řešili problém. Najednou to vypadá, že všichni vyřešili problém a bezproblémový auto RB20 je v koncích a vlastně Red Bull neví, co s tím. Ten tým, který prostě dokázal absolutně dominovat s Maxem Verstappenem a všechno drželi pevně v rukou, jim to najednou, takhle se jim to rozsypalo a rozplynulo. A nevědí, co s tím dál. Takže uvidíme, jestli vůbec do konce sezony, jak už jsem jednou říkal, dokážou vyhrát nějaký závod, nebo se vůbec dokážou vrátit zpátky do toho boje, nebo spíš, jestli nebudou v té pozici, no, pojďme to nějak dobojovat, dokroužit, aspoň sbírejme nějak body, ať zkusíme užužlat ten titul mistra světa. A budoucí sezona se uvidí. Adrian Newey už je oficiálně v Astoně, kto ví, či ho už Max neprezváňá. Toto Wolfči tam nebola, táto situácia bude ešte pomerne zábavná. A Aston Martin, Strola sme spomínali, Fernando Alonso, pomerne neviditeľný, ale veľmi cenná porcia bodov na to, ako Aston je priemerný. Lewis Hamilton, stratený, znovu priznal, že proste soboty mi nejdú, nezohriali, neviem dostatočne zohriať gumy, potom sa mi v nedelu prehrievajú. Naozaj od 7-násobného šampióna by sme niečo podobné nečakali, ale predsa len stále bojoval a nejaké bodíky tam sú, ale poďme teraz obrovskou vervou chváliť mladíkov, pretože samozrejme kolízia pomohla, ale Franco Colapinto by bol najhoršie 10. podľa všetkého, takže bodík by uchmatol. Ďakovnú bukretu môže Sainzovi s Perezom poslať Oli Berman. Dve veľké ceny, dvakrát bodovaná pozícia, raz vo Ferrari, aj v Háse, výborní obaja v kvalifikáciách. O budúcnosť Formuly 1 nemám žiaden strach. Veľmi sa z toho teším.
jsou super. Je to takový ten doběh vlastně té generační obměny, která nám nastává v rámci Formule 1. První půlka už byla hotová, teď samozřejmě je to o tom dodělat těch zbylých pár pilotů, kteří tam ještě zůstávají. A svým způsobem drží ty pozice právě pro ty mladáky. Jack Doohan nám naskočí příští sezónu. Takže opravdu je tam ten proces toho finalizování a zase na nějakou dobu možná zastabilizování toho trhu. Tam. Každopádně piloti, kteří nám tam přicházejí, jsou velmi šikovní. Velmi šikovní a jsou už takový, bych řekl, jakoby, jak to nazvat, mnohem vyspělejší než to, co to bývalo dřív. Jsou už prostě velice profesionálně připravovaní, i přesto, že samozřejmě všichni typu Hamilton ve svý době, Vettel, Kimi Raikkonen byli připravovaní na vstup do Formule 1. Tak teď mně přijde, že prostě ty kluci tam přijdou, sednou, jedou a bodujou. A jsou v pohodě, jsou fakt jako roboti, jsou vyloženě takový už vypiplaný k tomu, že to prostě funguje a ono je to nerozhodí. A to je něco, co je strašně fajn, protože přicházejí do Formule 1 s takovou mnohem větší jistotou. A i Liam Lawson nakonec uvidíme, jak to bude, protože taky velmi rychlý mladík. Kimi Antonelli. Kimi Antonelli, přesně tak. A v dvojkách jsou další borci. Čaká nás další generační posun, aj keď Antonelli ho si brutálně chrání. Žiadne rozhovory nie sú povolané. A dnes sme sa snažili osloviť Jacka Doohana na rozhovor, ale nie. Už je zákaz. Už ani Jack Doohan sa nemôže vyjadrovať do médií, pričom nič zákerné sme sa pýtať nechceli, ale nevadí. Máme Berda Mailandera, nahratého. Fantastický špeciál, veľmi milý človek. A zrazili sme sa aj s Günterom Steinerom a neuveríte, obaja. Prvá ich otázka bola, aká je situácia v Česku a na Slovensku. Bernd Mailander konkrétne na Prahu sa pýtal, že tam žil niekoľko rokov. Naozaj veľmi empatický a naozaj držíme palce. Už nech tá voda nie je samozrejme preč. K Williamsu ešte na slovíčko. Bizarnosť. Ventilátor, ktorý nechali zavesený Alexovi Albonovi. Stane sa. Opäť sme ľudia. Nemalo by sa to stávať. Nesmí sa to stávať, ale stalo sa. Nestane sa už znova. Nikdy, nebo navždy. Ale vieš, na čo sa ja strašne teším? Na Sainca vo Williamse. Aby sme konečne vedeli, aký dobrý je Alex Albon. Na to porovnanie. Lebo teda nebo Franco Colapinto. Áno, krásne, krásne vysnené. Lebo Colapinto pravdepodobne bude pokračovať ako rezervný jazdec. Takže to je veľmi pekný príbeh a super, že sa Williamsu podarilo zavodovať. Takže to je rozhodne dobrá správa. Čo nám tam ešte zostalo? Prosím ťa. Nebudem sa ťa pýtať na Baku, lebo tvoj názor celkom dobre poznám, ale Lewis Hamilton, spomínali sme to 100 000 kilometrov v jednotke. To už není řidič normální Formule 1, ale to je řidič kamionu, fakt takový ten kamionák, který jezdí po tom celém světě. Tohle je neskutečná porce, prostě co odjezdil a že to dokáže v takovém tempu a takhle držet prostě tu motivovanost, všechno. Ty výsledky a řekl bych i takový ten přístup, jak on tak zgrácí všechno jako zvládá a vlastně i ten dnešní rozhovor po závodě, kdy mohl nadávat, říkat, hele, auto bylo prostě strašný a to, tak vlastně jako říká, hele, nechci sklouznout do té negativity. Myslím si, že nebylo to dobrý, neměli jsme rychlost, ale to, co předvedli ty mladí, to bylo super. Takže pěkný. Alpine vlastně tento víkend zaujal iba tým, že Flavio Briatore pozval Naomi Campbell, svoju ex, normálne do hospitality ako hostku Alpine, to tam celé odmávať, pretože to množstvo technických problémov, ktoré Okona s Gaslym prenasledujú, to je fakt hrôza a nie je to vôbec pekné ani reprezentatívne. Poďme na niekoľko vašich otázok. Michal Vyrobal, nemôže to byť celé tým v prípade Red Bullu, že odchádza Adrian Newey? Riešili sme to, ale odchádza vraj ďalších 40 ľudí spolu s ním. 40 nie je málo? Může. A já si myslím, že ani ne, že bych řekl, že je to tím, ale z velké části to na to vliv má. Ne proto, že tam už ty chytrý hlavy chybí, že už to někdo nevymyslí. Ono samozřejmě, Red Bull na to byl připravený a nachystali se. Ale jde o to, že ve chvíli, kdy z jakýhokoliv týmu, a teď si myslím, že ať se to dá stáhnout na sport, a nebo i na práci, když máte prostě nějaký kolektiv, ze kterého vám vypadne jeden, a dá se říct, ne jen tak nějaký člověk, ale lídr toho kolektivu,
tak nějakou dobu trvá, než se to vlastně všechno zase jako sklidní, než se to všechno zase zpátky sedne a než zase všechno začne fungovat tak, jak má. A to je jeden z těch jako klíčových, asi teď už se dá říct, problémů u Red Bullu, že oni nejenom, že je oslabuje ta situace, která je vlastně ve vedení celé firmy, do toho je oslabuje vlastně situace, která je ve vedení celého týmu, do toho je oslabuje situace, která je ve vedení celého technického týmu. A to jsou věci, které prostě nějakou dobu vás budou ovlivňovat a konkrétně, když najednou ještě se to potká tak špatně, že máte problémy s vlastním monopostem. Protože když už máte ty problémy v týmu, snažíte se vyřešit a doufáte, že to auto aspoň nějak pojede. Ale když ještě do toho padne tohle, tak samozřejmě z toho mají všichni nafouknutou hlavu a mají co dělat, aby vůbec tu situaci ustáli. Jinak způsob té prezentace Adriana Newyho Astonom, Hornerovi to moc nevoňalo, však ještě stále má s nami zmluvu. Mně ten Aston začíná připomínat Galacticos v Reále Madrid před nějakou tou dekádou a nikto negarantuje úspěch. Na to netreba zabúdať, nehovoriac o tom, že 2026 budou primárně motorové pravidla jako aerodynamické. A mně se hrozně moc líbil Jacques Villeneuve, který tam taky napálil konečně, slyšeli jste to určitě v našem studiu, to, že se taky může stát, že vlastně Fernando Alonso, nebo možná i Adrian Newey, samozřejmě v tom týmu bude, ale jako spolumajitel, ale že pravděpodobně Fernando Alonso už nezažije ten potenciální úspěch, který Aston Martin může mít právě s Adrianem Newym, protože my všichni teď čekáme, že asi spadne asteroid a všechno se změní a Aston Martin začne příští rok vyhrávat. Já tomu taky nevěřím. Myslím si, že to bude trvat minimálně 3, 4, možná 5 let, než vůbec teda tenhle potenciálně už teď Dream Team, který se tam dává dohromady, začne fungovat tak, že si budou vzájemně schopni vyhovět a budou se rozumět. Enrico Cardile přijde z Ferrari. A vraj toto Wolf povedal, že Andy Cowell bude jako CEO namiesto Martina Wittmarscha, že to je fakt jako top mozok. Ale mne sa nechce veriť, že by Dan Fallows bol motivovaný, keďže odišiel z Red Bullu, aby nebol dvojka Newyho a teraz mu hrozí, že spadne, bude tretí, štvrtý. Zažili sme to McLarene. McLaren nakúpil Roba Marshalla, hen takého, onakého a zrazu tam bol Peter Prodromu, ktorý bol ako technický riaditeľ a David Sanchez musel po 3 měsících odísť. Odišiel napokon do Alpín. Na druhou stranu zase je pravda, že je to lepší taková ta varianta. Skoupit úplně všechno a pak si to vyzobat takovej, asi si myslím, Stroll styl. Ale to by mohlo fungovat. Průšvih je, ale že tohle prostě je ten čas, vy ho potřebujete a nemáte ho. Do toho potřebujete peníze a nemáte je, protože jsou rozpočtový stropy. Ono dneska už ta Formule 1 je opravdu jiná, než byla před 10 rokama. Super poznámka, protože zatím se o tom nehovorí, lebo nie je to velmi příjemná téma, ale týmy začínají mať velký problém zaplatit kvalitných lidí. Pritiahnuť z externého stavu, protože do rozpočtového stropu sa nerátajú platy iba 3 inžinierov, ľudí od techniky. Platy jazdcov tam nie sú rovnako marketing a podobne. Ale že reálne nastáva problém prilákať, podpísať a zaplatiť relevantných ľudí. Takže uvidíme, či to nebude možno taká malá, veľká pastička, ale zase bude sa optimalizovať. Hodne cateringu. Inak taká otázka. Magnussen se vrátí v Singapuru? Já si myslím, že jo. Ta smlouva prostě nepustí. Ve chvíli, kdy to máte podepsaný, může tam být nějaká jako vyšší moc, která do toho vstoupí, což se právě teď stalo, že vlastně se tak říkajíc vyautoval, vybudoval. Ale nadále má prostě platný kontrakt, který musí dokončit a pravděpodobně bude pokračovat. Ale i tak ono to vlastně asi moc nevadí. Samozřejmě. Oli Berman je spokojný. Je úplně happy. Úplně happy. Sedačku na příští rok má. Takže proč by se stresoval? Jel s Ferrari, zabudoval, jel s Haasem, zabudoval. Bomba. Bych si lehnul na to lehátko někde a říkal jsem si, jo, dobrý pašák, šlo mi to a teď mám ještě 5 roku na to se připravovat na ten reálný debut vlastně ve Formule 1. Výborná otázka od Veroniky Mikulovej. Nemali by v Baku zmeniť čas štartu, aby im to slnko nesvietilo do očí? Aspoň by sme na cieľovej rovinke videli, kto koho predbieha.
Veronika, díky za to. A to si ještě představ, že nám svítilo do komentátorskej. Celou dobu. A teď tady v noci mrzneme, že jsme si museli vzít normální mikiny. Takže ano, bylo by to rozhodně fajn, kdyby tomu tak bylo průšvihy, ale že samozřejmě pak by to časem vycházelo špatně vlastně na Evropu, respektive na ty vysílací časy v těch dalších regionech, které jsou vlastně pro Formule 1 taky důležitý. Pojďme se už naladit na Singapur a zkus dať taky trošku odhad, lebo vlastně jsou to okruhy podobné a vlastně nejsou podobné. No, zkrácený odhad je Ferrari. Ta šance je obrovská. Oni prostě na papíru teď s těmhle okruhama, který jsme tady měli, ať už to právě bylo Baku, anebo který nás čekají právě Singapur, tak prostě tam to všechno vypadá dobře. Když vynecháme rychlé zatáčky, tak je Ferrari výborný. Otázka je, co se stalo dneska v rámci té degradace pneumatik. Zdali Ferrari něco udělalo špatně, anebo jenom prostě, že McLaren a potažmo vlastně Red Bull v rukou Checa Pereze byli lepší, protože to tempo nebylo nějak jako úplně buchví jaký a to je podle mě jediný strašák, který může trápit Ferrari při cestě do Singapuru, který nás čeká hned vlastně nadcházející víkend, takže je to velký fofr a moc toho nezmíníte. Asi ani moc upgradeů úplně nebude na singapurskou trať. Jsem tam možná nějaký křídla, uvidíme, co stihnou vyrobit, přivízt. Ale no, papírově rozhodně Ferrari, každopádně, ale prostě my nemůžeme zapomenout na to, že máme tam McLaren, máme tam Mercedes. Oni jedou to svoje, ale pořád jedou. Já bych som ale zdôraznil tu věc, ako jsme vychválili Leclerca, který svojím jazdeckým kumštom vyhrál Monzu, tak v Baku svojím jazdeckým kumštom to vyhrál Piastri. Přesně. To bol ten rozdielový hráč, dalo by sa týmto spôsobom povedať, a úplne zaslúžene si odváža 25 bodov a opäť ďalšiu porciu priazne a mieša sa nám to krásne, krásne, krásne v rámci tej sezóny. Poďme na záver ale žrebovať dve miestenky do štúdia, pretože letíme ráno domov a na Singapur budeme opäť barandové a máme pre našich členov, pre našich Ice King pilotov dve vstupenky. Tradične koleso šťastie sa nám roztáča. A je to... O, to bude tesné. Ľudská Hana Marianková. Ľudská, pošli nám, prosím ťa, e-mail info@iceking.tv. My ideme v našej bonusovej debriefing časti rozdať známky. No. Rozdat další dárek přímo tady z Baku. Ano, ano, je to delikatesa. A nezapomeňte, předprodej na Ice King Tour v Prešově začíná už v pondělí. V pondělok předpredaj a v středu volný predaj 28.10. Bude to pondělok naživo, vlastně debriefing velké ceny Mexika. Už teraz sa východňare, nevieme na vás dočkať, bude to absolutná, absolutná pecka. Toľko Ice King debriefing z Baku. Všetko dobré, majte sa krásne. Zdraví vás Števo a Pepa. Mějte se moc fajn.